Dobrý den, jmenuji se Standa Vávřík a v tomto videu vám ukážu, jak si již zakoupenou doménu a hosting aktivovat a jak začít na ní pracovat. Takže po zaplacení hostingu a domény se vraťte na VEDOS a přihlašte se do administrace VEDOSu. Po přihlášení do VEDOSu máte základní nastavení všech služeb. Můžete se podívat na domény, které máte registrované a hosting. My teď budeme pracovat na hostingu a doméně firmnivideovizitka.cz. Chcete-li nainstalovat základní šablonu WordPressu, tak kliknete na web hosting, potom na firmnivideovizitka.cz a potom v levém menu kliknete na instalátor aplikací. Jediné, co budete muset udělat, je vybrat si aplikaci na správu webového obsahu. Můžete vybrat systém Drupal, nebo Joomlu, anebo WordPress. Já doporučuji využít WordPress. Kliknete na tlačítko WordPress, nebo ikonu WordPressu a ponecháte zde tak, jak je vše nastavené a dáte vytvořit instalaci. Poté, co jste klikli na založení přímo URL firmnivideovizitka.cz, pro vás to bude cokoliv jiného, zadejte jednoduchý název stránky, já dám třeba video vizitka, tím se teď netrapte, je potřeba tam něco uvést, uveďte uživatelské jméno správce a heslo a dáte pokračovat. Potom už jenom nechte si zaškrtnout mail, na který vám přijdou údaje o registraci a po případě e-mail na kopii všech nastavení, které si můžete uložit. A není nic jednoduššího, než teď zahájit instalaci. To je vše. Počkáte nějakých 10-15 minut a pak se zase k vám vrátím a ukážu vám, jak nainstalovat potom šablonu pro správu WordPressu. Zhruba do té půlhodinky vám přijde e-mail s informací o vytvoření WordPressovské instalace. Přijde vám tady nějaké takové přihlašovací údaje s nějakými přístupy. Tak ty si prosím vás někde uložte, abyste se potom mohli do administrace WordPressu kdykoliv vrátit a začít v něm pracovat. Tak to je dnes všechno a v následujícím videu si ukážeme, jak nainstalovat šablonu, která vám zjednoduší tvorbu webových stránek bez toho, aniž byste znali, jak se kóduje na webu, jak se dělá něco v HTML. Mějte se krásně a nashledanou.